já jsem paní Vášnivá a za chvíli se dozvíme, kam nás produkce dneska pošle. Ale ještě než se tak stane, tak pokud se vám náš kanál líbí, budeme rádi, když nám dáte like, přihlásíte odběr a napíšete nám něco hezkého do komentářů. Tak, už tu máme opálku. A dnešní úkol zní restaurace Tlustá myš Praha. Tak snad tam nebudou moc tlustý myši, nebo obecně vůbec myši. Aha, to už je tady? Tak už jsem tady. Jako dole? Aha, to se jde tam dolů? Tak jo, tak jsem tady, tak já jdu. Už jsem tady a půjdu se podívat, co si dám. Jenom bych ještě předtím zmínila, že vzhledem k tomu, že jsme tady dneska už po 15. hodině, tak si budu vybírat ze stále nabídky. Ale pokud byste přišli do té 15. hodiny, tak si můžete vybrat spolední nabídky. A já si dám, jako předkrm, si dám nakládaný hermelín s chlebem za 99 korun. Potom mě zaujal utopenec s chlebem za 69 korun. Určitě zkusím polívku a je tady česnečka se sýrem a krutony za 59. Taky hovězí guláš s cibulkou a karlovarským knedlíkem za 239. A už jsem dlouho neměla smažák, tak si dám mix smažených sýrů, hranolky a tatarka. A je tam ajdám, hermelín a niva. No to jsem teda zvědavá, to jsem ještě jako nikdy neviděla. A cena je 219 korun. A poslední, a to mě zaujalo taky, a je myší tajemství. A je tady napsáno, že to je směs z kuřecího masa, čerstvá zelenina a domácí bramborák. Za 209 korun, tak to vše. Tak a ještě, abych vám řekla, co tady mají i jinýho, ne to, co si dám. Tak tady vidím třeba klobásu, tady mají, nebo tatarák, plněný bramborový knedlíky uzený masem, to je taky docela oblíbený, že jo, bramboráky, řízek, vepřovej, kuřecí, klasický smažák, saláty, zeleninový. A pak tu mají i jídla na objednávku, který musíte objednat minimálně 20 hodin předem, cena je smluvní. A to tady mají například kachnu, husu, koleno, anebo třeba měny řízečky. A jak jsem se tak dívala a četla jsem si ty jídla, které tady mají, a dívala jsem se na ty ceny, tak musím říct, že na to, že jsme opravdu úplně v centru, pár stovek metrů od Malostranského náměstí, tak ty ceny nejsou vůbec špatný a určitě to není nějaká past na turisty nebo i na místní. Takže vypadá to dobře, ještě jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Pečišník už mi přinesl nakládaný hermelín. Vypadá vizuálně, jak se můžete podívat, opravdu dobře, dokonce je i něčím plněný. A je tam cibule, je tam paprika, je to posypaný petržalkou a dokonce mi pečišník řekl, že je tady domácí, že se ho nakládají sami, což taky nemusí být vždycky úplně standard. A mám k tomu ještě chleba. No a já se do toho pustím. Je hezky měkký. Ten nakládaný hermelín. Je to takový hodně slaný. Cítím tam určitě česnek, cibuli, paprika pravděpodobně, určitě i vzhledem k té barvě. A je to takový lehký nádech chili, mám pocit, tak trošičku je to tam cítit. No a chleba. A chleba tady mám k tomu. Vidíte, celkem hodně mi tady dali těch krajíčků, půl krajíčků. A je takový měkčí, ne samozřejmě tady dělaný, ale to se asi ani jako neočekává. A hermelín hodnotím číslem 6. Mám před sebou už i nakládanýho utopence a stejně jako u toho nakládaného hermelínu, tak mi pan číšník řekl, že si ho tady nakládají sami. No a musím říct, že to je docela macek a je, koukám, plněný okurkou, paprikou, je na tom hromada cibule a zase trochu petrželky. Tak já ochutnám. Poctivý utopenec. Ideální k pivu. Řekla bych, že i z jednoho se jakoby trochu najíte. Protože je fakt docela velký ten utopenec. Je tady veliký kus okurky, veliký kus papriky. A chuť je prostě taková jako standardní utopenec. Klasika. A ještě k tomu, že je domácí, tak to je další plus navíc. Úplně mě to jako navnadilo ty chuťové pohárky na další jídlo. A utopence stejně jako nakládaný hermelín hodnotím číslem 6.
a už mám před sebou česnečku v docela velký mističce a je plná. A k tomu jsou tady ještě krutonky a dokonce ještě sýr, to se jako taky moc nevidí. Většinou už je daný v té polévce, že jo? A je to ještě posypaný petrželkou, stejně jako ta polévka. A v té polívce, ještě když se na ní takhle podívám, tak vidím fakt jako velký kusy česneku. A když si k tomu čuchnu, tak to opravdu voní poctivě, česnekově. A pustím se do toho. Až když se takhle jenom prohrábnu, tak jsou tam velký kusy brambor, je tam vajíčko, je tam nějaká slanina nebo nějaký špek. Vypadá to dobře. No, to jsem pousla do toho česneku. Pořádná česneková chuť, teda chutná, jak kdyby byl český česnek. To jo, je to hodně výrazný. Asi ještě dám tam ty krutonky, aspoň trošku. A samozřejmě ten sýr, že jo. K sýru není nikdy dost. S tím sýrem a s těmi krutonkama je to zase ještě úplně lepší. Jako musím říct, že ten talíř je fakt plný spousty různých ingrediencí, jak už jsem říkala. A, takže už jenom i to vypadá jako opravdu poctivá česnečka. A musím říct, že na to, že stojí 59 korun, tak to je hodně dobrá cena. Opravdu na to, jaký je to kotel, ještě k tomu mám ten sýr a ty krutony. A česnečku hodnotím 7/10. Vzhledem tomu, že venku dneska letní horký den, tak jsem si objednala 3 limonády a domácí. Tohle je borůvková, tohle malinová a nealko mojito. Tady můžete vidět, že tam je opravdu hromada té máty, to mě docela zaujalo. Samozřejmě limetka, je tam samozřejmě taky led, který je opravdu dneska potřeba. A tady taky vidím, že jsou tam kusy ovoce. A tady určitě taky, je to krásně zbarvený, tak já začnu tou borůvkovou. Není to vůbec nějak sladký, jak jsem jako často zvykla od těch, nebo u těch domácích limonád, že tam je fakt jako hromada buď cukru, nebo fakt hodně sladký ten syrup. Tady je to taková fakt přirozená chuť toho ovoce, tak kdyby to prostě bylo vylisované to ovoce jenom, což se mi moc líbí. Tak zkusím tu malinovou, i koukám, že jsou tady fakt jako veliký kusy jahod. A tahle to teda malinová, tady už je to podstatně sladší v porovnání s tou borůvkovou. Tady už ty maliny jsou jako cítit opravdu mnohem víc. Možná tam i hraje roli to, že jsou tam ty kusy jahod. Ale jako taky tam necítím žádný jako přidaný cukr, nebo že by to fakt bylo nějak uměle oslazený. Určitě ne, je to fakt příjemný, takový osvěžující. Tak a teďka zkusím to nealko mojito s tou hromadou máty. Tady je to pěkně sladoučký, ale zase jako není jak hodně a je tam opravdu velmi cítit ta máta. A zase je to krásně osvěžující. Tak limče mám ochutnaný a už vidím, že mi nesou jeden z prvních hlavních chodů. Tak já se přesunu na to hlavní jídlo. První hlavní chod je mix smažených sýrů. Je to hermelín, ajdam a niva. Jak jsem se o ní zmínila, na to jsem opravdu velmi zvědavá. Původně jsem teda říkala, že si to objednám s hranolkama, ale nakonec jsem si to změnila na vařený brambory a mám k tomu ještě tatarskou omáčku. Tak a pustím se první do ajdamu. Ještě se táhne pěkně. Musím říct, že chutná fakt domácky, že to není určitě žádný polotovar. Jak vidíte, tak se krásně se prostě táhne ještě. Ještě zkusím tu s tou tatarskou omáčkou k tomu. Dám si k tomu ještě tu vařenou bramboru, ať to mám komplet. Která, jak vidím, tak je posypaná petrželkou. Krásně měkoučka, úplně se rozpadá. Není nijak slaná. Je to osolený, ale ne, že by to bylo přesolený. Což je úplně jako bezvadný, protože když vezmu, že ten sýr je slaný, že jo, tak kdyby byla slaná ještě brambora,
to už by bylo moc. No, tak najdám dobrý. Přesunu se asi na hermelín a nivu si nechám nakonec, protože na to jsem jako zvědavá asi nejvíc. Taky koukám, že se ještě pěkně táhne. A taky mi chutná úplně, jak kdyby byl prostě tady v kuchyni obalovaný. A k té tatarské omáčce, asi tak jako každý ten komponent toho jídla mi chutná opravdu, jak kdyby byl dělaný po domácku. Hodně tam cítím tu okurku. A je to ozdobený ještě se s petrželkou a nějakým kousíčkem a papriky pravděpodobně, takže to není žádná Helmans nebo jiná tatarka. A teda jsem zvědavá na tu nivu. Tak se do toho pustím, vůbec jako nedovedu představit, jak to bude. Jak to vypadá prostě niva. Tak jak ji známe, akorát je teplá a táhne se pěkně. Takže asi ne žádný moc velký překvapení, akorát je obalená v trojobalu. Ale nikde v restauraci jsem to ještě neviděla, tuhletu variantu sýra, takže minimálně je to zajímavý. A hodnocení. Ohodnotila bych to asi 7,5. Vzhledem k tomu, že to všechno chutná jako domácí. Všechny ty sýry plus za mě ta zajímavá volba sýra jíva. A i tatarka chutná jako domácí, brambory nejsou přesolený, je tam ta petrželka, takže 7,5 z 10. A na hovězí guláš s karlovarským knedlíkem jsem se moc těšila. A už jenom, jak mi to pan číšník přinesl, tak to vypadá moc pěkně, lákavě. Já doufám, že to bude stejně skvěle chutnat, tak to vypadá. Ta barva je úplně pěkná. Musím říct, že to maso se úplně rozpadá, když jsem ho jenom krájela, tak je měkoučký krásně. A knedlíky už od pohledu vypadají, že jsou domácí, protože takhle kupovaný knedlíky karlovarský nevypadají, že jo? I jsou, každý je různě, má různou šířku a i tou barvou to tak vypadá. To ještě ochutnám, jestli to tak opravdu je. A přesně tak to i chutná. Opravdu tam necítím vůbec, že by to bylo jakoby nějaký polotovar nebo něco takového to vůbec. Takže jsem říkala, ty knedlíky chutnají i vypadají domácky a určitě to tak bude. Mám tady na tom ještě hromadu cibule. To omáčka určitě není žádná hnědá univerzální ani omylem, jak můžete vidět. Má krásnou barvu. Takovou nachovou, nebo jak bych to řekla. A ta omáčka fakt, nebo jakoby ten guláš, chutná opravdu poctivě. Jo, hovězí maso samozřejmě a cibulka, červená matá paprika, sladká a drcený kmín možná. A musím říct, že to nepálí, což je guláš jako opravdu přímo mě ušitý na míru, protože v těch jináčích restauracích, co jsem ochutnávala, tak všechny ty guláše byly takový pálivější nebo opravdu hodně pálivý. A to není úplně můj šálek kávy, jak už víte, ale tenhle ten opravdu nepálí vůbec, takže nemám vůbec žádný problém ho normálně sníst a jsem spokojená. A hodnotím domácí knedlík, měkký masíčko pěkně, 7,5 z 10. A mám před sebou myší tajemství a já bych teďka chtěla přijít na kloub tomu tajemství. Já doufám, že tam nebudou myšky. Že se to po nich jenom jmenuje. Já to ochutnám teda. Vypadá to, že to je kuřecí maso, jak jsem už předtím říkala, zelenina a bramborák. Já, to masičko je úplně zase, se úplně rozpadá, jenom jak jsem to krájela. Poctivě domácí bramborák, fakt to podle toho chutná. Dobře ochucený. Cítím tam opravdu hodně brambor. Není to zase nějak hodně, nebo spíš vůbec to není. Že by se to válelo v oleji, tak jak některé bramboráky to tak mají. Ale tady teda vůbec. Krásná bramborová chuť, jak už jsem říkala. Tak zkusme ještě tu zeleninu. Tam vidím papriky, jak červenou, tak zelenou. Je to zase posypaný petrželkou, tady nějaká cibule. Opravdu veliký kusy kuřecího masa, jak můžete vidět, opravdu je jich tu požehnaně.
a nepálí to, což je pro mě taky super, protože už jenom jako když jsem se na to podívala, tak by to mohlo evokovat k tomu, že to bude pálivý, ale není, takže dobře, super pro mě. Tak a já to ještě zkusím všechno dohromady. A celkově to maso, zelenina a bramborák, musím říct, že to k sobě ladí pěkně a není to opravdu nějak pálivý, není to nějak přehnaně slaný. To maso je krásně měkký, ten bramborák je přesně tak, jak si přeju, bramborový, opravdu je to poctivá bramborová chuť, dobře okořeněný, zelenina je měkoučka. Letí to k sobě. A ohodnotila bych myší tajemství asi 7, protože když si tak vybavím, jak jsem hodnotila ty předchozí hlavní jídla, ten guláš a ten mix smažených sýrů, tak ten guláš byl asi nejlepší a tomu jsem dala 7,5, takže myšímu tajemství dávám 7. Už mám teda půl jídla a ještě bych vám ráda přečetla něco a z historie tady o restauraci Tlustá myš. Dívám se na to teda na jejich stránkách oficiálních tlustámyš.cz a restaurace Tlustou myš a najdete teda, jak už jsem říkala, úplně v centru Prahy, nedaleko Malostranského náměstí a Kampy, takže krásné místo. Je to v romantickém prostředí původních sklepních prostor, si můžete vybrat z nabídky více než 50 jídel, 4 druhů piv, včetně Plzně, a nepřeberné nabídky alko a nealko nápojů. A atmosféra podniku je rodina, stejný personál restaurace také provozuje a s menší pauzou již téměř 20 let. Takže jak můžete vidět, restaurace má dlouhou tradici, jídla jsou tu domácí a přesně taky chutnají a ceny jsou podle mě docela rozumné na to, že jsme opravdu v centru Prahy totálně a určitě to stojí za návštěvu. A rozhodla jsem se udělit restauraci Tlustá myš 1 hvězdičku, a to proto, že jídlo je domácí. Dozvěděla jsem se od majitelů, že opravdu veškeré položky se tady vyrábí sami až na 2. A jednou z nich jsou hranolky a druhá jsou houskové knedlíky. A majitelé jsou velmi milí, jak jsme je tady potkali, a restaurace je na pěkném místě a ceny nejsou nějak přemrštěné, takže vzhledem k tomu jsem se rozhodla právě, že jim udělím tu 1 hvězdičku. 1 hvězdička znamená, že restauraci Tlustá myš doporučujeme. Tak a my jsme se teda rozhodli pro 1 hvězdičku, že vám předáme. Děkujeme moc krát za velmi příjemný gastronomický a i lidský zážitek. Bylo to tady moc dobré, jídlo nám moc chutnalo a přejeme, ať se daří i nadále. Děkujeme, my děkujeme za vaši návštěvu, za 1 hvězdičku. Ráda se stalo, děkujeme moc krát. Pokud se vám naše videa líbí, budeme rádi, když nám dáte like, přihlásíte odběr a napíšete nám, jestli jste třeba už v restauraci Tlustá myš někdy byli a co vám tam nejvíc chutnalo. A hlavně, žijte šťastně a vášnivě.